Ty byl teď ale v ofrce, Benji. Jsi tam někde, já tě nevidím. Teď jenom cítím, víš? Tak, teďka máme 1, 2, 3 poslední věci. A pak už jsme hotovi. Ty, já tě nevidím, kde se tam schováváš. Ty. Jsi tam, anebo tam? Tam asi. No, ještě chviličku a už pojedem, jo? Teď se zase proběhneme.